Aha, to je ale... Yeah! Ovládání... Přiblížit, oddálit. Jo, mapa... Ne, mapa controls... Map controls... Jo, aha. Ono je to takhle. Dobrý. Ach jo. No, hned jsou to jiný grády, tyjo. To se mi líbí. A sakra. Ne. Lehni, potvora. Pacha. Yes. Koušou tyhle, ty koušou, že? Lehni. Moc mě nepřeskakuj, kámo. Mám houbičky. Tak kolik jich má? Ne, počkej, to je 7. Mám 7 houbiček. Já tady mám toho rádce, že jo? Jak si mám pokecat? Já jsem sežral houby. Je, já mám asi... A sakra. Já jsem sežral houby. Je tady nějaký postup třeba? Nějaký achievementy? Jo, aha, ono se rozkopává blok po bloku. Jo, teď jsem dostal achievement. Ale pokračovat to fakt nevím. Aha. Aha. Aha, to je jeden. Dobrý, jak mi to zatím jde? Dip. Plbečku. Dá se to? Ne. On to nejde přes ten strom? To jsem vypečený. Se nejlepší na... Jak se to dá rozbít? Já si hned přečtu chat, jo. Jo, dá se to rozbít krumpáčem, ok. Tady se nějaký crafting menu nebo něco takovýho? Jo. Aha. Pracovní stůl, louč, jakékoliv dřevo, jestli dělej dveře. Takže první věc v Terrarii je v podstatě to samé jako v MC. Natočit dřevo, postavit crafting table, postavit dům, založit důl a jít do podzemí. Stroby by měly být o jedno vyšší. Dobře, tak to je dobrý vědět. Yep. Musím fakt rozbít krumpáčem, nejde to i něčím jiným. Až je vždycky jedno nad hlavu, jo. Nějaký akron. Je, to jsem si přehnal. Něco čvachtá. A taky dřevo, stůl a židli, aby se tam nastavoval ten pomocník. Počkej. Nastěhoval ten pomocník? No, pracovní stůl můžu vycraftit, ale ty dveře nevím, jak se dělají. U crafting ty, a to je kde?
tohle. Asi mapa? Maybe. Mod kamery. Vybavení. Ochrana. Crafting table rovná se pracovní stůl. Se na základní tvoření. Oh, ok. 10 dřeva mám. A dál. Aha. Jo takhle, takže se to předává do inventáře. No mi něco říká. Mám stůl. A jak se dělá stěna? To asi není stěna, že jo? Jak se dělá stěna? Happy. Stěnu vykraftí už u toho stolu. Jeee, yeah, bunny. Není roštěmilej. Počkej. A jako na to jenom klepnu, nebo co s tím jako? Já jsem teď u stolu a nic to... Chudák bunny! Co mám zmáčknout? Já jsem u stolu, musím zmáčknout escape, jo? Tady jich je. Jo, takhle. Aha. OK, to je zajímavý. Wooden door, dřevěná stěna. Jo. Nevím, kolik toho budu potřebovat. Stolik. Dobrý, začínám dělat pokroky. No to pozastavení asi není úplně nejlepší zase. Myslím, že to pozastavení bude třeba jenom v nastavení nebo tak. Ho, jsem se zastavil tady. Jo počkej, dory musím, ale tam musí být místo, že jo, na dory. Kolik jsou dveře? Chce tolik, jo? Logitecky. A? Jo. No. Oh. Hej, žalou ty hada jeden. Oh shit. Wooden door. Think. O, oh, já jsem pro... Ah! Oh, shit! Ah, dobrý. Jo, tady jich je. Escape. Door. Musím... Aha. Oh yeah! Jak se otevírají dveře? Ne, to jsem nechtěl. Já nevím, jak se otevírají dveře. Dávám no, 1050 Ti, tyjo, se škvaří. Pravým tlačítkem. To hraju na normální. Pravý tlačítko nic nedělá. Pravý tlačítko nic nedělá. Aha, už? What? A proč se jednou jde a po druhý to nejde? What the... Teď to jde? What the fuck? Oh my god. Wooden chair. To bych měl taky vycraftit, ne? Myslím. A teda 100% se tím teda teď nejsem jistý, ale... já bych potřeboval nějaký ty torče nebo něco takový, jo.
A, louč. Hu, hej, oh yeah. Bzz. Když... Hezký, ne? Profesionál. Profesionál. Cube Gamingu, čus. To je? Nostalgie to je, já jsem se na to vždycky koukal, ale... A nikdy jsem to nehrál. Opice, čus, zdravím tě, vítej na streamu, jak se máme? Dveře se otevírají tím směrem, kam míří postavička. Jakože tam vadí ten strom, jo? Aha. Jo, takhle. Takže dovnitř se otevřu, ale opačně ne. Aha, aha. Tak to jsem jo, jasný. Já to se musím všechno naučit. Já se bojím, že... No jako co? Jdeme, jdeme. Dobrý. Lehni. Dammit. Žádný bezdomovec achievement. No hobo. Hezký achievement. A co teď? Začít kopat. Dig, dig, dig. Oni se tady dají dělat nějaký ty, že jo? Oh. Jak se tomu říkalo? To byly takový ty špricle. Co to je? Stříbrná mince. Nevím, na co je stříbrná. Fans nechci. Dirt wall. Dřevěná platforma? Byla to dřevěná platforma? Sakra, jak se pracuje s tím inventářem tady? Jo. Se to tady přendám. Hustý. Mám se fajn, snažím se zprovoznit u Fakaheady server na MC a nějak to hapruje, až moc hardcore jsme. Jo, Fakaheada to ještě existuje? Ještě furt jedou, jo, kluci. A jak se leze dolů jako... Jo, takhle. Okej. Okay. Jsem rád, že to vím. A kolik musí být ty platformy od sebe? Jenom abych věděl. Teď... Aha, počkej, chyba. Já tam skočil. Jo, dobrý, už jde to. Ne, zase bunny. Já jsem si jich totiž moc nevycraftil. Dá se to craftit jakoby přímo u sebe, nebo... Nebo potřebuju... k tomu tuto blbost. Slyším nějaký čvachtání. Nepotřebuješ crafting. OK, paráda. Je dobrý vědět. Je dirt block. Kopej jen dolů? Proč bych měl kopat jenom jen dolů? To snad není hlavní. Tady nikdy není napsáno kopej jen dolů. Je to open world. Si budu kopat kam chci. Vyskočím tady to? Nevyskočím už. Jo, hustý. Nitrame čus. Jo, už to píská. Jaký sluníčko? Ale jenom jeden člověk mi může říkat sluníčko. Takže opatrně. Je, už je noc.
ten mezerník držet. Já si chci mačkat mezerník, ale já to jinak ve hrách nedělám. Vody by měl ze mě radost. Tak jo no, tak já budu kopat asi pod sebe teda no, aby se neřeklo. Ty vole. Demon Eye. Chce se dostat do baráčku. Ale Thunder je schovaný. Thunder, seš borec. On má sklepe, potřebuje kopat dolů. Přesně tak jako. Hele, mě je jasný, kam dám prostě flašky s vínem. Nemůžeš si udělat stone pickaxe? Něco takovýho, veď? To by možná mohlo. Co tady všechno ještě? Když to tvoření. To mi rovnou můžete napsat. A proč točím kolečkem nahoru, tak to jede dolů. Je tady, ne, je tady jeden wooden sword, wooden hammer. Aha. Lištotvoření. Aha. Sign je tady. Wooden fishing pole. Musím v této hře jíst? Nebo nemusím? Já teď opět nevím. Mně by bylo co to je? Je, hele! Spadla hvězda! A sakra. Jak jsem to teď vyskočil? To nechápu. Jakože po stěně můžu vyskočit víc? Přijde jako kdybych mohl po stěně vyskočit víc. Já se bojím. Co když otevřu dveře? Jak dlouho tam ta hvězda vydrží? Nejíst nemusíš, na doplnění životů many jsou pojišny a další. OK. Když najít kopr, s tom pixis není. Jen kopr. Aha. Tak ti zabije. Dobře. Až tam nejde ta wooden platforma. Už musím dát víc jako na sebe, jo? Maximálně, že jako za sebe ji nemůžu placenout. To je asi dobrý vědět, teda. Je, to jsem asi nemusel, ne úplně. Je, ono se po ní dá skákat i takhle. Tak to vlastně teoreticky stačí jenom jedna, tady. Asi jedno ne, jak to budu dávat daleko od sebe, ne? Jakoby přiměřeně. To bude pěkně odporný, no. Zase to vydrží do rána. Oni se chtějí dostat do baráku, rebelanti. Já tam nedošáhnu, ale. Je, yeah, to jsem nechtěl, no. OK. Sorry, budu s tím trochu válčit. Jo, takhle to jde. Máš tam tmu? No to vidím, že tady mám tmu. Já si rozsvítím. Louč. To je super, jak pracuje to světlo. Trochu mě znervózňují, kluce. Malinko víc. Aha. Jo, na Androidu to je taky no. Hluboký, pane bože.
Držím mezerník, ale stejně to neskáče, jo, by the way. Tady je mapa, ale vůbec nevím, jak se s ním pracuje. Aha. Oh. To je hezká mapa. Máčkněm. Jasný. Pasika. Jak si tady otevřu teď to okýnko? Počkej. To bylo. To byla! Tady, dobrý. Jo, lano tam je, to jsem zahlídnul. Oddalí, oddalí co nejvíc. OK, tak jo. To je kurňa hluboký. Ale na lano ještě dojde, ne? Z čeho se dělá lano? Bude klasika, ne? Nějaký. A počkejte, zákazník. Zákoš. Mám bake. No nastavil jsem bake, ať je to zajímavější, že jo? Mám rád otevřený světy. Studio, no, tak furt tam ještě něco je v tom seznamu, takže dokud je něco v seznamu a má a je co dělat, tak je to dobrý. Oh yeah. A ten pikek se nějak jako to, jako opotřebí nebo ne? To tady není. Měděný krumpáč. Já už mám jenom dřevo. Platforma, jo, platforma. Je, mě už dochází dřevo. Uh-oh. Já vím, že to hraju fakt strašně špatně, jo, ale máte to napsaný v názvu, že se učím teráry, takže... A na sebe už teď předvádím úplně neuvěřitelný výkon, jo. Si jako myslím. Tak, jako... Já nevím, jak mám daleko dávat od sebe ty platformy, nebo jestli se to... Jestli se to nějak... Nějak to... vykřičník program je dohromady, ale dneska se bude aktualizovat, takže, takže to. Asi 50 hodin, tak bych ti něčím mohl pomoct, no. Kvůli tomu vás tady mám, že jo? Máš ho na pořád, paráda, paráda. Ty vole, tady nic není, ale... Měl jsem si dát ten svět nějaký menší? Jo, tak počkej, proto je tady tolik tý hlíny. Je to tak? Jo, to je strašný. Vlastně nebyl úplně nejlepší nápad. Co? To nebylo asi úplně dobrý. Ale já se asi ráno půjdu po rozhlínu po okolí, ne? Nebo ne? Vyskočím to, že jo? Dobrý. Ty vole. To asi jaký nebylo úplně nejlepší. Já držím jakoby... Já nevím, jak to funguje. Hele, jsou pryč?
Moje králíček. Neslyším zase nějakého zombajze. Ale dobrý, tohle už zvládám. Co se dá dělat s tou hvězdou? Munice, materiál. Zajímavé. Ve vázách najdeš lano. Jo, takhle, takže to se musí hledat. Ráda jdeš hlavně do práce. Děkuju. Vole. Běž do jeskyně, tohle je na nic. A vy jste mi řekli, že mám kopat pod sebe. God damn it, guys. God damn it. Yeah, to jsem nechtěl. Sorry. Profesionálně. Hele, další. To je naprosto neuvěřit. A oh, sakra, už tam jde. Let's fight begin. Jo, on je tam ten strom, ty vole. Já chci tu hvězdu. Nápad. Já jsem dostal nápad. Pink. Dostanu? Nebo nedostanu? Je? Jak se to mohlo stát? Tak jo. Jak to? God damn it. To asi byl úplně ten nejlepší nápad. Ty vole. Tak jo, no. Ale jde ráku čus. Holy šmouly. Počkej, takhle že jo. Chci porazit ten strom. Ne, počkej. Rychle, hvězda. Zahrý to se. Veře! Z toho zvuku asi šibne, ale dá se tady někde nastavit furt ale obecné ovládání, zase kurzor video rozhraní, nějaký zvuk tady, jo, to jsi musel asi stáhnout úplně, to je okolí třeba? Já nevím, jestli je to okolí teda, ne, není to okolí. Tuk tuk. Spojíš 3 a máš mana star na kouzla. Jak to spojím? Že dám prostě nějak dohromady, nebo mi to ukáže ten crafting, nebo něco takového. Kolik tam bylo to prostředí? 25? Ne, či, kolik tam bylo? Celé 50, no. V inventáře. Aha, ok. Inventář je teda tohle. Kurá. 75 to bylo? You can do it! Dostal jsem achievement, že jsem přežil do rána. Já se chci podívat. Já jdu najít teda nějakou tu cavage. Ty vole, to je strašný, jo, to skákání. What? Zavřít. Ha! Ty hade. Ty! Čím se healuju? Nebo se to healuje taky počas samo. Houbička. Ještě, že tady se nestratíme. Jedním směrem. Je